Dobrý den, sledujete zprávy Jihočeské televize. Začínáme stručným přehledem. Lidé o víkendu zaplnili koryto Otavy. V Kestřanech na Písecku se konalo tradiční rýžování zlata. Mezinárodní hudební festival v Českém Krumlově je u konce. Do města přijeli desítky světových umělců. Hokejisté Motoru představili v utkání s Pavlodarem nové hráče. Budějovice prohráli 1-2 v prodloužení. V řece Otavě je pořád dost zlatinek. Přesvědčili se o tom lidé, kteří o tomto víkendu navštívili tradiční rýžování zlata v Kestřanech na Písecku. Akce se uskutečnila už po 25. Koryto řeky zaplnila zhruba 100 nadšenců. Lopatka a speciální pánev. Dvě věci, bez kterých se zlato rýžovat nedá. Otavu v Kestřanech na Písecku obsadili už během sobotního dopoledne desítky lidí. Někteří přijeli soutěžit, jiní si chtěli jen rýžování vyzkoušet. Pánev do vody, v té vodě setřepeme, aby se nám ten písek potom pohnul a pak pěkně roztočíme a neděláme volanty. Palečky směřují furt stejným směrem. Ano? První soutěžící se vrhli do vody už v 10 hodin dopoledne. Zlato museli vyřížovat za 15 minut. Uběhlo 5 minut, 10 minut do konce. Po 15 minutách soutěžící vyřížovaný zlato musí mít nalepený na kartičce startovní, kde je jeho jméno a čas startu. 3, 2, 1, konec. Se svým úlovkem zamířili pod mikroskop. Zlato se tady neváží, ale počítá. 1, tady je veliká, krásná. 1, 2, 3 a tady malinká. Bylo to výborný, protože vlastně všichni našli něco, takže to je povzbudivý, je vidět, že v té Otavě pořád něco máme. Začátek docela dobrý, 8 zlatinek na poprvý, tak zkusíme ještě jednou a uvidíme, jestli to bude lepší nebo horší. Pan Jarda se rýžování zlata účastnil už po několikáté, letos ale poprvé soutěžil v kategorii profesionálů. Je to trošku složitější, je to velká konkurence. Máme 3 kategorie těch, kteří se cítí jako profesionálové, to znamená už nějaký soutěže absolvovali, pak jsou to ty, kteří přijdou a chtějí si to zkusit a poslední kategorie jsou děti. Všech těch předkol se to porovnává a ty, co mají nejvíc těch zlatinek, jdou potom do finále a to bude odpoledne. Počasí všem návštěvníkům letošního ročníku rýžování zlata přálo. Do soutěže se zapojila zhruba 100 nadšenců. Vladimír Hoď, Jihočeská televize. Mezinárodní hudební festival v Českém Krumlově trval 3 týdny. Za tu dobu se ve městě vystřídali desítky hudebních umělců. Velkým zážitkem pro posluchače bylo vystoupení souboru Janoska Ensemble v Maškarním sále. Čtyřčlenný hudební soubor Janoska Ensemble posluchače zaujal. Jako jeden z mála totiž při svých koncertech improvizuje. V klasické hudbě vymrela táto velká vzácnost a my se snažíme ji přinést naspäť. A my hrajeme klasickou hudbu a spájeme ji občas aj s jazzom, aj s popovou hudbou, aj tradičnou hudbou. Soubor tvoří bratři Ondrej, Roman a František společně s jejich švagrem Juliem Darvasem. Tu energii a inspiraci nám určitě dodává i naše publikum, ale to závisí aj od toho, čo sme predtým napríklad jedli a dneska sme sa veľmi dobre najedli tu v Českom Krumlove. V Českém Krumlově vystupovali v Maškarním sále. Hudebně doprovázeli sopranistku Marcelu Černo a baritonistu Daniela Serafino. Ten přijel do Krumlova úplně poprvé. Moc se na vystoupení v Českém Krumlově těším. Už jsem tady slyšel a viděl vystupovat úžasné umělce. Je to pro mě velká čest tady poprvé vystoupit. My hodně zpíváme v cizině, v Číně, v Japonsku, v Rusku a tam milují vídeňskou operu.
Třítýdenní hudební program se podle organizátorů vydařil. Návštěvnost byla velká, některá vystoupení ale hodně ovlivnilo počasí. Vystřídalo se tady horko, déšť, velká zima, takže jsme například museli jeden koncert Radky Fischerové překládat do jízdárny z kooperativní zahrady. Kvůli dešti skončil předčasně i zahajovací gala večer v pivovarské zahradě. Zbývaly nám už jenom 3 poslední čísla a přídavky. Mezinárodní hudební festival zakončil koncert v zámecké zahradě. Vrcholem večera byl půlnoční ohňostroj. My jsme tento večer nazvali Nocí barokních mistrů, myšleno tím hudby, tance, ohně, iluminace. Vladimír Hoď, Jihočeská televize. Hokejisté Motoru prohráli v prvním přípravném utkání nové sezony s kazašským Pavlodarem 1-2 v prodloužení. V českobudějovickém týmu se představilo hned několik nových hráčů a jedna zámořská posila. Kanadský útočník Tim Crowder. Ten nastoupil v první útočné řadě společně s Čermákem a Nedorostem. Kanaďan se proti Pavlodaru dostal do několika šancí, které ale neproměnil. Budějovičtí trenéři Stavěně a Štrba dali v prvním utkání příležitost většině nováčků a herně si nevedli špatně. Velice solidní výkon naší červené formace tréninkově, to je Vincent Nedorost a Tim Crowder, tam to bylo velice slibné, Zdeněk Kutlák hodně aktivní. Právě navrátilci Nedorost a Kutlák byli na českobudějovickém ledu hodně vidět. Motor byl v první třetině aktivnější, ale domácí hokejisté se střelecky neprosadili. Měli jsme spoustu šancí, hodně nám to teda uskakovalo, protože jakoby, jak říkám, tom horku ten led není až tak úplně kvalitní a to nás samozřejmě neomlouvá, to je taky šance, co jsme měli, bychom měli proměnit. S kazašským týmem přijel na Jih Čech bývalý českobudějovický útočník a nový trenér Pavlodaru Tomáš Pak. Hosté se prosadili ve druhé části. Střelu Selujanova tečoval do vlastní branky Pícha. Motor do konce třetiny vyrovnal. Po zblokované střele Filmena a přihrávce Nedorosta skoroval pohodlně Čermák. Další šance ale Jihočeši neproměnili. Opticky si myslím, že jsme byli lepší. I pohybově jsme na tom byli líp, ale budeme se opakovat. Góly nám nešly. Hráči Motoru nedokázali překonat plzeňského odchovance Pacla v brance Pavlodaru. Kazaši rozhodli o vítězství 2-1 v prodloužení. Přesilovce se trefil další Čech hostujícím dresu Robin Kovář. 2800 diváků v Budvar aréně přesto hráčům Motoru zatleskalo. Myslím si, že ta předvedená hra nebyla až tak špatná, na to, že šlo o první zápas sezóny ve velkém vedru. Přišlo dost lidí, takže chtěli bychom jim poděkovat, protože vytvořili parádní atmosféru. Z obnovené premiéry v budějovickém dresu nebyl zklamaný ani kapitán Zdeněk Kutlák. Dneska bylo dobře, že jsme hráli na čtyři lajny kompletní, takže byl čas se vydýchat, ale cítil jsem se celkem v pohodě. Další utkání čeká hokejisty Motoru v úterý na ledě extraligové Plzně. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Netradiční plavidla byla k vidění na řece Malši. V plavu u Českých Budějovic se jich předvedlo několik. Vodní zábava měla mezi diváky velký úspěch. Stovky lidí zaplnily břehy. Akce se konala v rámci Benátské noci, která pokračovala až do ranních hodin. S
zprávy Jihočeské televize končí, ale vysílání pokračuje rozhovorem o jihočeských památkách. Hezké léto a brzy na viděnou. Sledujte nás i na Facebooku, komentujte, ptejte se a nezapomeňte s námi soutěžit. Ve hře jsou lístky na koncerty, festivaly, zápasy motoru i Dynama. Lajkněte Facebook Jihočeské televize a nic vám neuteče. Přátelské městečko klidu a pohody. Frimburg, to je ta nejlepší adresa pro výlet, víkendový pobyt i dovolenou. Cyklostezky, přírodní pláž, 18 restaurací, kde se vždy dobře najíte, spousty kvalitních penzionů a 3-4 hvězdičkové hotely. Na vaši návštěvu se těší městy z Frimburg. Ahoj, vyražte s námi na Vltavu s celou rodinou. Třeba jen na půldenní výlet. O vše se postaráme, vy si jen užívejte. www.ingetour.cz Přijeďte si užít léto na Zadov. Čeká na vás výhled z unikátní rozhledny, dětské hřiště, lanový park i otevřená lanová dráha. Zadov Churáňov. Ta pravá šumavská pohoda. Tuzemá. Rozumně uložená měna. Jihočeské památky přitahují právě teď o prázdninách nejvíc turistů, nejvíc návštěvníků. Mým hostem je proto dnes ředitel územní památkové správy Národního památkového ústavu tady v Českých Budějovicích Petr Pavelec. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, jsme prakticky v polovině prázdnin. Jaká je zatím návštěvnost památkových objektů tady na Jihočech? Návštěvnost je nadějná, potvrzuje se dlouhodobý trend, to znamená, že lidí chodí více v letošním roce. Jsme uprostřed sezóny, tedy to číslo, statistika mluví přibližně o 500 000 návštěvníků teď ke konci července na všech hradech a zámcích a dalších památkách ve správě Národního památkového ústavu. O které památkové objekty, hrady a zámky tady u nás na jihu Čech je momentálně největší zájem, co se týká náporu návštěvníků? To pořadí je tradiční a nemění se. Zůstává na prvním místě Český Krumlov, který si myslím, že v letošním roce zase překročí tu hranici 400 tisíc návštěvníků během roku. Slibně se vyvíjí Hluboká. Myslím si, že Hluboká by jednoho dne mohla Krumlov i dostihnout, zejména pokud se podaří letos dokončit nové návštěvnické okruhy v horním patře zámku. A pak následují v delším časovém odstupu zámky, jako je Červená Lhota, Jindřichův Hradec a další z té skupiny jihočeských hradů a zámků. Když jste zmínil Hlubokou, kde se vlastně otevřou v letošním roce hostinské pokoje? Tak očekáváme, že někdy na konci října budeme mít vernisáž. Letos už to bude jenom taková krátká ukázka dokončených restaurátorských prací a instalace a plně se tahle nová prohlídková trasa rozběhne až v sezóně 2018. Podle vás, co nejvíc ovlivňuje návštěvnost té hlavní sezóně? Je to počasí, je to nabídka kulturních akcí, jsou to prohlídkové trasy? Počasí ovlivňuje návštěvnost vždycky jenom krátkodobě. Ono ale tím, jak se počasí mění, tak v tom dlouhodobém několika měsíčním intervalu to v zásadě nehraje roli, pokud nejsou povodně nebo něco takového výjimečného. Ale zásadně návštěvnost ovlivňuje vnější ekonomická situace a ta je dlouhodoběji vyrovnaná, respektive se zlepšuje.
dlouhodobě ovlivňuje návštěvnost skutečnost, že lidé se vracejí do Čech. Čechové se vracejí do Čech, už se nacestovali dost po světě, takže vyhledávají a znovu poznávají svoji vlast, když bych to řekl takhle vlastenecky. A rostou také skupiny klientů z cizích zemí, zejména tedy z asijských, abych byl přesný, tedy roste počet návštěvníků zejména z Číny. Vy jste to zmínil, Hluboká a Krumlov to jsou vlajkové lodě jeho českých památek a památkových objektů. Teď v té hlavní sezóně, jaký je interval těch prohlídek, jak často po sobě a rychle po sobě chodí vlastně ty návštěvnické skupiny? No ono paradoxně, ta největší frekvence skupin je například na Červené Lhotě, protože Červená Lhota je menší zámek, je tam jenom jedna hlavní prohlídková trasa a tedy téměř všichni lidé, kteří přijdou na Červenou Lhotu, tak jdou na tu hlavní prohlídkovou trasu a místnosti jsou malé. Tedy tam je největší frekvence a řekl bych největší hustota návštěvníků. Pak následuje Hluboká, kde řekněme návštěvníci jsou také více koncentrovaní, ale už je tam více prohlídkových tras a je tam také možnost navštívit věž, kam chodí relativně velké množství návštěvníků. A pak následuje Český Krumlov, kde je nejvíce návštěvníků během roku, ale mohou se rozptýlit do velkého počtu prohlídkových tras. A zajímavá informace je ta, že vlastně největší počet návštěvníků nakonec skončí na hradní věži. To znamená, že lidé v největším množství právě vyhledávají, řekněme, ten rychlý kontakt, ten celkový rozhled a také je pro ně atraktivní, řekněme, nižší cena právě vyhlídky z věže. Tedy liší se to místo od místa podle charakteru prohlídkových tras, velikosti areálu a podobně. Předpokládám, že teď v hlavní sezóně o prázdninách a dovolených je největší nabídka kulturních akcí i na památkách. Platí to? Těch kulturních aktivit je nepočítaně vedle těch standardních prohlídkových tras. Každý zámek a každá památka nabízí speciální program a mohl bych jmenovat jich celou řadu, ale asi posluchači, diváci by v tom měli trochu zmatek. Je dobré sledovat právě pro tu aktuální nabídku, která může osvěžit tu běžnou návštěvu místa anebo jenom, řekněme, procházku tím areálem, tak dobré je to sledovat na webových stránkách. Vypíchnout by se dalo několik takových aktivit, třeba zmíním na zámku Kratochvíle. Letos se na Kratochvíli vrací oblíbený divadelní program, vrací se tam divadlo Continuo s Kratochvílením. V srpnu bude několik představení. V nově restaurovaném domku Markéta je v letošním roce umístěna výstava Matěj a Markéta. To znamená, že Matěj Forman vystavuje svá výtvarná díla v tom restaurovaném domku Markéta. V klášteře ve Zlaté Koruně bude od 5. srpna výstava aranžovaných květin z klášterních zahrad. Jsou to domácí produkty, myslím si, že to také bude stát za návštěvu. Mohl bych pokračovat takhle dál, protože těch aktivit od různých divadelních představení přes květinová aranžma, noční prohlídky na Jindřichově Hradci, které jsou úplně nově komponované, jsou tam prohlídky, které v vozovkách hledají pravdu o bílé paní, kdo byla ta bílá paní, tedy je to nově připravené, tedy je jich celá řada, až po ty mimořádně velké aktivity, kde Národní památkový ústav je spolupořadatelem anebo jinak spolupracuje, jako třeba v případě Mezinárodního hudebního festivalu v Českém Krumlově. Tady bych chtěl skutečně zmínit, že letošní závěrečný koncert, který je koncipován jako podsta barokním mistrům, má tu zvláštnost, že to bude vlastně taková promenádní akce, která začne na jednom konci zámecké zahrady a skončí v noci na druhém konci u zámeckého jezírka. Celá ta aktivita bude zaměřená na hudební produkci, ale bude doprovázená specifickou iluminací, ohňostroji a různými efekty, které jsou inspirované barokními festivitami a tam Národní památkový ústav správa zámku se velmi aktivně angažuje. A myslím si, že to bude mimořádná událost v tomto rozsahu. Bude to poprvé v historii a to bude určitě stát za návštěvu. Každá taková návštěva, prohlídka památkového objektu také něco stojí návštěvníky. Tak jaká je taková průměrná cena vstupného na památkových objektech?
Průměrná cena je kolem 100 korun. Ty dražší prohlídkové trasy se pohybují kolem 150 korun. Tam, kde je levnější vstupné, tak jsme třeba na 90 korunách, tedy někde kolem 100 korun je průměr. A ty doprovodné aktivity jsou někdy zdarma, jako třeba řekněme dílčí výstavy na zámcích, anebo jsou ještě většinou s nižším vstupným, než je to vstupné průměrné. Máme už v podstatě druhou polovinu prázdnin. Jaký byl zájem zatím třeba v té první polovině v červenci o svatební obřady na hradech a zámcích? To je také téma, které je velmi populární, ale řekl bych, že tím, že roste i konkurence, objevuje se celá řada jiných a nových míst, kde mohou svatby probíhat, tak řekněme v této oblasti spíš si udržujeme standardní počet těchto svatebních obřadů a ten růst tam není takový jako na běžných prohlídkových trasách. Když se vrátím ještě jednou otázkou k těm památkovým objektům, k běžným prohlídkám, je něco, co vám třeba předělává vrásky, starosti, třeba chování návštěvníků, v minulosti to byly selfie tyče, další takové problémy, je něco takového, co třeba vás trošku znepokojuje? Ono to může někdy souviset, řekněme, i s generační obměnou, respektive s generačním obsazením hradů a zámků. Vy jste zmínil selfie tyče, ale ono to je obecně ta, řekněme, otázka používání audio a videotechniky, kde mladá generace to považuje za naprostou samozřejmost a někteří, řekněme, z nás, kteří uvažují tradičnějším způsobem, tak může vznikat dojem, že třeba při prohlídkách takové věci ruší, ale možná to je spíš otázka generačního přístupu a pohledu na věc, ale neobjevuje se teď nic, řekněme, co by zásadně proměňovalo tohle prostředí hradů a zámků. Myslím si, že ty zmíněné selfie tyče a obecně používání mobilních telefonů pro telefonování během prohlídky nebo nahrávání během prohlídek, to byl takový, jako bych řekl, nejintenzivnější vstup do toho tradičně vnímaného prostředí prohlídek na zámcích. Zřejmě i rodiče malých dětí by měli zvážit, jestli prostě návštěva památkového objektu prohlídka v podstatě zhruba na hodinu je vhodná, tak aby nerušili ostatní hosty a návštěvníky. Je to tak? To je ale tradiční problém. Rodiče milují své děti a když dítě pláče anebo zdobí během prohlídky, tak rodiče to považují za přirozenou věc. Často tedy je tam ten, řekněme, nekritický pohled rodičů. To je něco, co trvá už, řekněme, celé roky. S tím se umíme vypořádat a většinou, řekněme, nějaký komentář průvodce nebo organizace při té prohlídce takovéhle věci vyřeší. Pane řediteli, já vám děkuji za rozhovor, popřeju hodně spokojených návštěvníků na památkových objektech v jižních Čechách. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji za rozhovor a nashledanou. Přijeďte si užít léto na Zadov. Čeká na vás výhled z unikátní rozhledny, dětské hřiště, lanový park i otevřená lanová dráha. Zadov Churáňov, ta pravá šumavská pohoda. Frimburg, přátelské městečko klidu a pohody. Frimburg, to je ta nejlepší adresa pro výlet, víkendový pobyt i dovolenou. Cyklostezky, přírodní pláž, 18 restaurací, kde se vždy dobře najíte, spousty kvalitních penzionů a 3-4 hvězdičkové hotely. Na vaši návštěvu se těší městy z Frimburg.
Ahoj, vyražte s námi na Vltavu s celou rodinou. Třeba jen na půldenní výlet. O vše se postaráme, vy si jen užívejte. www.ingetour.cz Tuzemák. Rozumně uložená měna. Jsou tu tipy pro volný čas. Divadlo Pikl pro vás připravilo na nádvoří zámku Hluboká představení Sluha dvou pánů. Děj se odehrává v Benátkách, kam přijíždí Beatrice převlečená za svého bratra. Chce tam najít svého milence Florinda. Najme si proto sluhu, který je ale už zaměstnán právě u jejího milence. Slouží tedy dvěma pánům. A z toho vyplývá hodně komických situací. Nejbližší představení se odehraje 9. srpna, tak si ho určitě nenechte ujít. Na louce u kulturního domu v Suchdole nad Lužnicí se bude od pátku až do neděle konat tradiční suchdolská pouť. Chybět nebudou atrakce, jako je autodrom, bobová dráha, řetiskový kolotoč, akvazorbing a spoustu dalších. Čekají vás také hudební vystoupení, diskotéka pro děti i rodiče nebo ohňostroj. Do České republiky se po roce vrací Richie Blackmore se svým projektem Blackmore's Night. Ten vznikl v roce 1997, když se známý britský kytarista spojil se svou životní partnerkou, americkou zpěvačkou Candice Night. Richie, Candice a jejich skupina představí v Krumlově materiál ze všech dosud vydaných desek. Nákupní centrum Géčko si pro vás připravilo další zajímavou soutěž. Obejděte všechny trezory, mrkněte kukátkem dovnitř a tipněte si počet perel, zlatých cihel, bankovek a drahokamů, které se tam ukrývají. Čísla napište do typovacího lístku, vyplňte všechny další údaje a odevzdejte do boxu na pasáži centra. Kdo se přesně trefí nebo se nejvíc přiblíží skutečnosti, vyhraje luxusní zájezd. I zachránci jsou na silnici v ohrožení. Mysli na svoje bezpečí. Ty to zvládneš. Přijeďte si užít léto na Zadov. Čeká na vás výhled z unikátní rozhledny, dětské hřiště, lanový park i otevřená lanová dráha. Zadov Churáňov, ta pravá šumavská pohoda. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Ahoj, vyražte s námi na Vltavu s celou rodinou. Třeba jen na půldenní výlet. O vše se postaráme, vy si jen užívejte. www.ingetour.cz